Co najde, ale asi jdem dál. Jdem na další, že jo? Lo, dobře ty. Ty píčo! Čurák! U mě hitnul, vole! Kámo, jak ty cíplu, vole! Kámo, to si děláš prdel, ono, my jsme cípli všichni, jo? Já taky. Ne, já ne, vole, já ne. Kámo, ještě že jsem stál, ještě že jsem stál daleko. On se spawne a boukne, ty vole. Ne, ty jsi do toho praštil, jo? Jo, já, vole, já jsem nevěděl, že má ten cůr.